chleba. Počkej, ale to musíš rytmus nějaký. Postav třeba zlej den, postav. Já jsem to měl za úkol se to naučit. Žal se krásně střebá, začni s tím hned teď. Mám už ty trenky, že jo? Začni s tím Jo. hned teď. Krásně zpívat, víš? Dělání. To bylo. Ale to má být strašně pomalý nějak. Počkej, Když máš srdce zihle. Tady Tady to zahraj. Tady to zahraj. Já vám něco zaspívám. From behind was empty walls. From behind those empty walls. Když systémy zase víš. From behind was empty I lost you, yes. Když si svoje záda štěstí ukáže, málo ty máš mizernou. Těžko se ti hledá trocha kuráže, zůstaneš stát jako sloup. Počkej, je to zaplý. Jo, je to zaplý, dvě oči. Dvě oči a oči. Hele, holky, tak to mě nenapadlo. Vidíš oči, oči a ten. Tobě se ty fotky hrozně dlouho načítají. načítají. Život, jo, ty si máš nedoručené zprávy, jo, i odeslané zprávy. Já si ne... A jako proč si to tam budu nechávat, abych se na to za rok podíval a vzpomněl si, nebo? A stejně víme, co si psáme všechno. Co, vy jste si to stačili No, přečíst? to se nepřečet. Ty jsi to přečet? Co jsem přečet? Zprávě tam stejně mám všechno, no tam nemám nic. A máš Já vždycky přečtu, vymažu. Nic jiného nedělám s tím. Jako proč bych Jo, to tam SMSky měl? jsem se ještě Ty nepřečetla. neumíš názvosloví. No, jsem postral. Ty tak ty jsi ty. A on si to fotí, ne ještě? Že si fotíš, jak jsi... Schodil téčka u nás. Co? Sfotil u nás téčka. Jo, to jsem to tam hezky zametla v brigádě, co? Abys viděl. No, já nevím, tam ty. Jsem no. Ani. Podej mi telefon. Dobrý den. Podej mi telefon. Je bacha, kde ho máš? Tamhle na stole. Pro něj nepůjdu, aby nenatočila můj zadek. Dělej. Hostí. To má spodek kapesníček. Nebo je ona nefotí. Já natáčím. Honey, honey. Honey, honey. Honey, honey. Dobrý, bro. Jsi v pohodě.
Ty koušeš? Ty vole, jo. Moje tlusté... This is me, aha, honey, honey. Honey, honey. Jak ty ženský děj, udělej ženský. Já takhle. Jeden na kole. Jo, a to bylo vždycky ve školce, jeden na kole a do kopce a z kopce. Radši nám dali krásně. Skoro řekni něco vtipnýho. A co všichni zasněm. Nevím co. Ne, tak musíš něco vymyslet. Řekni třeba. Lucko, uvidíte. Jo. Ty vole. Posloucháme budíčko. Jsem gay. Jsme gejové. Ano? Když jsem ještě býval malý kluk, kluci já měl sen. Sníval jsem ho každý všední den. Jednoho dne v neděli, když naši za babičkou odjeli, Pátral jsem v mámině šatníku. Střevíce padly k mému kotníku, teplý letní den. Motýlí, řekl jsem si po chvíli. Manga teď má jiný starosti, Mariho. Jo, ty vole, Klára měla. Hej, předej mi onou kolu. Já jsem tady byla i pod krmem, hele. Předej mi onou kolu. Balí tam je a Štěpán opět. To měl zrovna stečenou, prosím, vole. Teďko do prdele, no to ještě neděláme. Ale to je miminko, vidíš? To je moje mimčo, ty vole. Dej mu Ty jsi nevlastní otec. Ty byl hodně malej, ty vole. Co? Ty byl hodně malej, ty vole. Kuk, Hanzo, jdi na mě kuk. Ježiš. Až se vypadne syna. My jen teďka s Markétou úplně zgorostli, víte? Co? Aha, se uklidní. Podívejte, kdo roste, jsme tady museli se chvilku vypnout, jako. Aby jsme tam vůbec mohli jít, protože když se tady neuklidní, tak tam jít jako nebudeme moc, že jo. Když tam nebudeme mít moc, tak jako Markéta neuvidí. Tak, tak co.